Slavnostního nástupu 64. zlaté přilby města Pardubic právě končí slavná trofej. Za několik málo vteřin zaujme své výsostné postavení u stupňů vítězů a vyčká si několik hodin na svého nového majitele. Tento originál z dílny klenotníka pana inženýra Pavla Lejhance, tak jako již tradičně vyrobené v této dílně na pardubické třídě míru, zaujme, jak jsem řekl, za malou chviličku výsostné postavení stupňů vítězů, kde si několik hodin počká na svého 64. majitele.